Kostel svatého Mikuláše v Ludgeřovicích se rozeznil ušlechtilými a skvostnými tóny varhan při mezinárodním festivalu Janáčkův máj. Máme tady dnes před sebou opět koncert v rámci festivalu Janáčkův máj. Tentokrát je to Den slezských varhan a v Ludgeřovicích je to ten top koncert, ten poslední koncert na závěr, vždycky to nejlepší na závěr toho dne. Závěr festivalu Den slezských varhan byl pomyslnou třešničkou na dortu, doplněnou o vzácného hudebního hosta, který usedl ke zrestaurovaným varhanám. A dnešní večer je takový malý návrat domů, protože s Jaroslavem Tůmou, tehdejším starostou Ludgeřovic a inženýrem Věrškou, to vlastně všechno začalo. Janáčkův máj díky těm třem lidem a díky obrovské rekonstrukci varhan přišel do tohoto nádherného kostela, který já mám mimořádně rád. A dnešní večer bude i ve znamení skvostu české varhanní hudby, takže si myslím, že všichni si přijdou na své. Kostelem se po úvodních slovech nesl zvuk tohoto královského nástroje a občanům v lavicích přinášel kulturní i duchovní zážitky. Jaroslav Tůma je pravidelný host Janáčkova máje, je spolutvůrce toho velkého projektu Den slezských varhan a tedy je logické, že i dnešní večer ten třetí koncert, vyvrcholení tohoto letošního projektu je svěřeno právě jemu. V Ludgeřovicích vždycky přijde na koncerty hodně lidí a to mě velice těší. Den slezských varhan se koná už po druhé a dnešní koncert v Ludgeřovicích je právě závěrečný toho letošního ročníku. Během prezentace skladeb byly využívány obě klaviatury a vytvářel tak dokonalou souhru lahodící uším naslouchajícím posluchačům. Ti sledovali interpreta na velkém plátně nainstalovaném před oltářem. Vždy říkám, že koncert Janáčkova máje v Ludgeřovicích je skutečně významnou událostí a vždycky říkám, že je tady jeden člověk, který je tělem i duší, srdcem i mozkem celého Janáčkova máje a to je člověk, kterému musíme ohromně poděkovat. A to je pan ředitel tohoto Janáčkova máje, celého toho cyklu. A to je pan Javůrek, pan Jaromír Javůrek, který vždycky říkám, je tou dobrou duší, s kterým kdykoliv rádi spolupracujeme, nejenom na Janáčkově máji, ale je to třeba i adventní koncert a podobně. A skutečně tomu patří obrovské poděkování za to, že koncert v Ludgeřovicích vždy máme. Tuto kulturní a hudební událost si nenechalo ujít jako pokaždé velké množství občanů z obce i okolí. Z Ludgeřovic, Radana Doležilová.